Ahoj, já jsem Loki 86. Jak vidíte, prostě se jmenuji Loki 86 a budu natáčet na YouTube veškerá videa. No veškerá videa je jedno jaká. No hlavně, budu natáčet veškeré počítačové hry a všechno bude v českém jazyce, totiž jsem jasně Čech. Takže všechno bude česky, jasně. A všech, víte, prostě YouTube již víte. Už Loki 86 bude uvádět všechna videa, již asi pro děti, budu však natáčet všechny počítačové hry, to taky budou všechno to v češtině všechno bude, pak tam budu nadat na YouTube určitě nějaký televizní pořady, zvlášť nějaký převzatý, které se však předávaly do češtiny, budu tam všechno nějak, nebo nějaký veškerý televizní pořady tam budu, nebo nějaký seriály tam budu dál nějaký, víte, nějaký seriály pro děti tam budu již, víte, taky dávat. A všech, a již to prostě bude již YouTube uživatel, nebo účet, nebo prostě, to prostě budu, já prostě se YouTube, teďka už již víte, už se YouTube a již jsem prostě Loki 86. No, těšte se, jak budu natáčet počítačové hry, a to ještě, totiž pozor, já se totiž o ty počítače zajímám, víte všichni. Již jsem Milánci o ten, o ty veškerý počítače zajímám. Prostě jsem o to zájemec. No, prostě zájemec jsem to jsem. No, vím taky, mám spousta počítačů, které můžu klidně využít. Pak mám spousta, no, vím prostě, že o počítačích. Můžu mám nějaký klidně nějaký počítač, nebo nějaký Windowsy, nějaký operační systémy, to vám klidně můžu vysvětlit, jak funguje nějaký počítač. Jasně, můžu vám klidně vysvětlit, jak funguje nějaký každý počítač, jaký má Windowsy, jak to u nich prostě všechno funguje a tak podobně. Prostě se Loki 86 a budu vám prostě všechno i pro malé děti, nebo i po budu vám prostě natáčet i pro osoby, které jsou mladší než 10 let. Všechna zábavná videa na YouTube a ta videa ani nebudou sprostá, vulgární, prostě budou taková, nebo bude to vhodné i pro malé děti, pokud budou mít o to zájem, no, pokud jim rodiče povolí. Prostě jsem YouTuber, prostě budu v YouTube, prostě jsem Loki 86 a teďka již tohleto moje video, které teďka natáčíš, putuje do YouTube. Těšte se. Moc se fakt opravdu se těšte na tento můj YouTube kanál, prostě to bude opravdu všechno veškerá zábava. Jak se zatím mějte a do prvního videa, do nějakého prvního videa a zrovna to nějaká počítačová hra, kterou zrovna vybou, těšte se již do prvního videa a to ahoj.